Sunshine, tak je moc no, děkuju za dalších pět členů. Je to docela to, jo. Moc si to vážně prostě... děkuju. Asi bych si to byl jako time. Tokvi, Jonáš, Marek. Jimrik, pojď sem ukáže ti laserový ukazovatko, ty jsi ho neviděl. To bylo v písničce. Ty jo. Ještě jednou no, díky, time, díky a já vám Sunshine a stejně taky uspávač a potom samozřejmě. Anyway, popcornovač. Moment. Hej, ten je skřel v boku, no. Aha, no, jakoby uděláš farmu na písek, ale vypadala by jako popcornovač. Myslíš, že by to... Vraj pluh? Pluh, který máš jakoby ten hore a tak podobně, co s nimi sbíráme normálně kolají. No. Tak vraj je dobrý jako... Jo. Padík a Marek ještě, ha? Tak je možná ještě jednou díky hoší, moc děkuju. Jako katapult? Mhm, že to hrozně odpaluje entity daleko, rovnako tak aj padacie, čiže jako anvilky alebo piesok, že, ale to sa trošku ťažšie časuje. Ja si počím pár dřeva, jo? Okej, okay. Dolné čestky napravo, dolné barely napravo. Jo, už mám. Jo, takové... Ja som myslel spíš akoby, že bez použil... Yes. Že bys použil. Pojď. Neutíkej. Pojď. Nejlepší věc. Yes. No. Jste fakt blázni. Ano, jsme. To nebylo na vás, jako. Uspávač robotov vymýšlel od těba? Padík jede, šílenosti, ale díky moc, ale už to je posílej, moc děkuju. Nechcete hlídat to vejce? Já tady mám něco v plánu jenom. Není to nic jako... Ten můj kačer! Neukrát, já jenom něco chci vyzkoušet. Nechujte za... Thank you.
Okay.